Jak jsou teda poskládaní? Koš, Marek Havránek, Střecavic, Ondra Zourek, stroj Honzi Krája, Bčka, Barča Krajčová, rozdělovač Kikša Kachlíková, levý proud Verča Křetínská, pravý proud Kabu Krajčová. Nejlepší čas na tři i na dvěme nevím, protože běží takhle poskládaní poprvé, takže dnes uvidí. A Podražovice. Máme odstartováno, má holky se vydají na svoji dráhu. Kluci zdávají svůj pokus, nepodařili se jim sešrobovat samice, takže i když se holky snažili se, tak jim to zkazili právě kluci. Kluci jim to zkazili, to jejich snažení, takže SDA Dražovice Mix, neplatný pokus.